večer všem tady v Praze, v kavárně u Chlupatýho ducha. Hezký den i všem, kdo nás třeba posloucháte na internetu o pár týdnů později, až se podaří tu nahrávku zpracovat. Pokud se neznáme, tak já jsem Miloš Říha Šípek, jsem člen týmu projektu Skautské století, v rámci kterého se vlastně uskutečňuje i tenhle ten večer. Projekt Skautské století existuje už 2 roky a naším cílem je vytvořit nějaký prostor pro dialog různých generací, zaznamenávat příběhy pamětníků, ty zpracovávat a publikovat. Naším záměrem není vytvořit nějaký zaprášený archív. Chtěli bychom se zabývat tématem kontinuity scoutingu, tím, jaký scouting byl, jaký scouting je a bude, kontinuitou těch hodnot, který scouting do společnosti přináší. A proto jsme se rozhodli vlastně udělat i takovýhle cyklus různých setkání s osobnostmi, které vlastně scoutingem prošly nebo k němu mají nějaký vztah a mohou o něm dát nějakou výpověď v kontextu té dnešní doby. Ten cyklus se jmenuje Skautská vize a vy budete svědky a také doufám přímými aktivními účastníky toho dnešního setkání. A teď už tedy je mi ctí přivítat našeho prvního setkání, kterým je jeden z nejrespektovanějších současných novinářů. Šéfredaktor týdeníku Respekt, Erik Tabery. Skautskou přezdívkou Cibulák. Já jsem dlouho přemýšlel, jakou první otázku vlastně položit a pak jsem si říkal, že by mi to ti, co neviděli ten medailonek České televizi, neodpustili, takže se prostě musím zeptat, jak vznikla tvoje přezdívka. Ještě jednou dobrý večer. Já jsem, myslím, že to bude ještě menší, tak mám trochu ty slabší hlasivky, tak doufám, že mě uslyšíte. Ta přezdívka vznikla tak, že já jsem byl na jedné výpravě, kde jsem si, nebo jsem ještě tak zkušeným skautem, zapomněl jídlo, což se málo kdy podaří, mně se to podařilo. A vlastně ostatní v tom oddíle si dělali legraci, že mi nic jiného jakoby nedají a že jediné, co tam bylo, tak tam byly cibule. To byla nějaká zimní výprava. A mysleli si, že mě dostanou, já jsem to jedl jako jabka. Takže mě nedostali a hrdině jsem to zvládl. A od té doby mi říkají cibulák a zůstalo to dodnes. Jako mě se ta přezdívka vždycky líbila, protože byla taková trochu netradiční, všichni mě jiný. A když jsem potom jako trochu spavnul, jsem se nechal zarůst, tak si všichni říkají, že mám určitě přezdívku medvěd nebo něco takového. Tak to naštěstí ne teda, tak je to cibula. Ale já bych se už rád dostal k těm tématům, o kterých si dneska chceme bavit. Budeme se bavit o tom, co Erik dělá, o novinařině, budeme se bavit o současné společnosti, o nějaké roli scoutingu v dnešní společnosti. Já se zeptám, kdo z vás někdy četl Respekt? Zdá se, že velká většina. Eriku, zeptám se, kdo jsou a jací jsou podle tebe čtenáři Respektu? Tak celou upřímně to nezažívám tak často, ale si musím tu chvilku vychutnat. No, my máme především chytré čtenáře, což nemá být jenom kompliment, ale je to tak, my máme, což je samozřejmě dáno tím, jaký Respekt je a čemu se věnuje, a my máme poměrně dost náročného čtenáře, kritického čtenáře, což je příjemné a projevuje se to i na tom, že máme jakoby hodně silnou zpětnou vazbu, což opravdu řečeno není úplně obvyklé, pokud bereme jako zpětnou vazbu jako normálně nějakou diskuzi, ne anonymy, kterých je samozřejmě vždycky hodně. A v tomhle to myslím, že Respekt jakoby unikátně, já vždycky říkám jakoby bez nějakého patosu, že ten čtenář je velmi fakt součástí toho týmu, že nám v tomhle ohledu pomáhá. Zároveň myslím, že je docela jakoby dobré, že my máme ty čtenáře vlastně jakoby rozdělené hodně příjemně, třeba i generačně, že my máme skoro třetinu, vlastně všechno jsou takové třetiny, třetinu mladé, kam se počítám ještě já teda, pak je třetina takový ten střední věk a i třetina vlastně starší generace, což je jakoby příjemná věc, protože to značí, že ten časopis nějak jako docela průběžně jako oslovuje ty generace. Většinou to bývá spíš tak, že máte buď to mladší čtenáře jenom, anebo naopak ty starší. Takže jakoby v tomhletom ohledu a jsou to samozřejmě hodně lidé, kteří se zajímají o to, co se děje ve světě. Vlastně jak funguje ta realita těch tištěných médií, není vlastně takový ten, taková ta představa té kritičnosti trochu jako fiktivní, kdy ty vlastně sám říká, že
je tu nějaký velký vydavatelství a to vydává vlastně všechny jako různý druhy novin a časopisů, který by si principiálně trochu měli vlastně konkurovat a vytvářet to kritické prostředí. Není tam třeba nějaký tlak vlastně u těch vydavatelů na to, co máte psát a, vždycky, a pro koho? Vždycky je nějaký tlak. Jo? A teď jde o to, jaký tlak to je a jakého druhu. My máme jakoby výhodu, byť tomu nikdo nevěří, protože majitel jak Respektu, tak Ekonomie, protože to není úplně jako identická entita, ale vlastně jsme partnerství, tak majitelem je Zdeněk Bakala, což je pro nezanedbatelnou část společnosti jako ďábel. A on má jako nám nechává naprostou volnost, to znamená, že vlastně my nemusíme ani psát, co on by si přál a dokonce ani nás netlačí k tomu, aby jsme měli větší inzerentní obraty. A přesto se tam vlastně dokáže takovou situaci představit, že vlastně nějaký ten tlak na to by byl vytvářený a jak by se vlastně k tomu postavil? Představit si to umím, jak bych se k tomu postavil, to je strašně těžké říct, protože teď budu mluvit jako kniha a nemusí to být pravda. Prostě snažil bych se tomu odolat. Výhoda je Respektu, je, že myslím, že ten čtenář by to okamžitě poznal a já myslím, že by to byl okamžitě konec Respektu. A myslím, že si to uvědomuje i vlastně celé to vydavatelství. To znamená, mně se opravdu ani, já jsem kolik, třeba půl roku šéfredaktor, mně se ani jednou nestalo, že by mi někdo řekl, potřebujeme inzerci, něco. Dnes s plnou vážností říkám, že naše svoboda je taková, jak my se vnitřně cítíme svobodní, takže maximálně. Já si jako připadá, že ty mi trochu odpovídáš na další otázku, to je to, že vlastně nedávno jste pustili zprávu, že Respekt nákladem roste, což je asi v době, kdy většina tištěných médií jakoby klesá, tak to je docela jakoby unikát. Jak vlastně vidíš budoucnost těch tištěných médií? No bohužel, já ji vidím teda strašně špatně. Pravda je, že jakoby Respekt je, já teď úplně nemám před očima, kdyby jsme vzali zpravodajsko-publicistické, ať už deníky nebo týdeníky, tak já myslím, že jsme jediní, kteří rostou. Možná je to unikát i v Evropě. Těch titulů, které rostou, je strašně málo. Já myslím, že se přiblížíme době, kdy zaniknou deníky třeba. Že k tomu směřujeme velmi rychle. Ten trend je, řeknu to jinak, ani bych vás neunavoval čísly. Dneska jsou deníky v prodeji některé na číslech, kde ještě před 10 lety říkali, že kdyby se octli, tak to radši zavřou. A je to jako otázka té formy, která vlastně přestala být moderní, populární, nebo je to spíš nastavení třeba té společnosti? Je to kombinace. Lidé přestávají číst ve velké míře, mají představu, že informace nemá hodnotu, to znamená, že se za ní nemá platit. Je představa, že stačí internet, což je opravdu jenom představa. Ale, a to je nutné říct, podle mě trochu, zejména tedy deníky spáchali sebevraždu už před lety a teď jenom jakoby dožívají v tom, že oni se snažili přiblížit tomu internetu. To znamená zkracování textů, zjednodušování, bulvarizace a pak se samozřejmě nemohou divit tomu čtenáři, který si řekne, proč mám dávat denně 15 nebo 20 korun za noviny, když mám ty samé informace den předtím zdarma na internetu. To znamená, buď to ty noviny pochopí, že musí odlišovat, podle mě už dneska se dá odlišit jedině v kvalitě. V bulváru už nejde dál téměř, to znamená v té kvalitě a pak nabídnout tomu čtenáři, aby si to koupil. Ale je otázka, jestli už nejsme tak daleko, že už tady prostě není čtenářská obec, která by chtěla kvalitní noviny. Mě připadá zajímavé, co říkáš vlastně, že ten novinář pouští něco do světa vlastně. Existuje něco jako taková nějaká jako odpovědnost za to, co ten člověk jako pouští a jak se to jako projevuje. Vlastně je člověk schopný nějaký autokorekce toho, co píše, nebo existuje nějaký obrovský mechanismus, který tohle... Ta odpovědnost je zajímavější než pocit vlivu, si myslím, protože vlastně to řeší člověk pořád. V každém tom čísle, kam jít, kam nejít, čemu se věnovat, čemu ne, protože samozřejmě ty možnosti jsou omezené. A samozřejmě já to vnímám a vnímám to velmi silně, protože jakoby já nezastávám ten názor, že to je jenom biznis. On je to samozřejmě i biznis, o tom vůbec žádná a je to dobře, protože to do toho vnáší nějaký konkurenční prvek, ale prostě ta odpovědnost, tam se nemůžeme zbavit. A já myslím teda, že v Česku se o této stránce médií moc nemluví, myslím mezi médii. Jo. Je to takový jistý alibismus, jako já jenom přeci píšu nějaký text a víc mě nemusí zajímat. Mě právě připadá jako zajímavý, vlastně trochu jako pátrat po nějaký podstatě téhle věci, jo, protože vlastně se může stát, že i třeba ten kritický novinář, který dělá dobrou práci, tak vlastně je viděnej
viděný tak, že vlastně jako hodně, hodně namluví, hodně jako kecá, nenabízí možná alternativy. A ne, vlastně nese za to, teda, v čem by jako spočívala teda v nějakých obecných tezích ta novinářská odpovědnost? Novinář nenese odpovědnost za to, aby změnil tu společnost. A nenese odpovědnost za to, aby nabízel alternativu. Má si pokoušet třeba nějakým způsobem hledat, protože součástí práce novináře je odpovídat na otázky. Jo, co všechno vás zajímá, tak to mi jsem nepsal. A potud, jak, ale zase pravda je, že představa, že napíšu, že nefungují politické strany, ani kdo po mně bude chtít, abych napsal, jak by měla fungovat politická strana, jako úplně precizně, je samozřejmě iluze. Jo? To je to samé, jako když je kritik divadelní hry, tak nikdo nemůže chtít od něj, aby napsal lepší hru. Ale zároveň je nutné, aby byla ta pokora, právě proto, že já nikdy nebudu tvořit tu politickou stranu, nebo nikdy nenapíšu tu hru, tak musím chápat, co jsou pravidla té činnosti těch lidí, o kterých píši. Což je mimochodem strašně důležité, aby třeba zejména o té politice není nic snažšího, než karikovat tu politiku, dělat si legraci, zesměšňovat to okamžitě, samozřejmě jako sbíráte body, ale to mě jakoby vlastně nezajímá, mě vždycky zajímá jakoby chápat, jak to funguje a pomáhat té společnosti, aby se orientovala. Tam ta karikatura v tomto ohledu prostě je zbytečná. Asi ta role toho novináře dnes, nebo asi obecně vždycky byla trochu jako nevděčná, protože vlastně něco napíšeš a z jedné strany do vás šel, že jste za prodanci tamtěch a pak zase něco napíšeš a pak zase šel tamty jako... Přesto se jako vlastně zeptám, kdybys měl specifikovat, jako teď se neptám jako novináře, ale jako Erika Taberiho, skauta. Tvoje názory se blíží víc k levici nebo k pravici? Jsem liberál, což je důležité předeslat. A teď do toho, levice, pravice v českém kontextu nebo v evropském kontextu? Tak můžeme se bavit, aby jsme nezavředli do té české bažiny, tak se můžeme bavit v té ideové rovině. Jo, ono je to taky důležité, protože jako kdybych byl v Británii, tak asi budu Labour, jo, třeba. Kdybych byl v Holandsku nebo někde, tak bych byl asi liberál. V Dánsku byl možná mírný konzervativec na dánské poměry. V tom českém kontextu já nevím. Já jsem tady asi spíš ten střed, než levo-pravo. A také, jakoby, jak si to definujete. Kdybychom vzali témata, jako je globální oteplování, lidská práva, práva menšin, tak jsem asi vlevo, jo, v českém kontextu. Kdybych bral třeba některé kroky, třeba, které jsou ekonomické, tak bych byl asi mírně vpravo. Ale je to opravdu jako hodně těžko definovat, co je v českém kontextu levo, pravo. Jo, v souvislosti s tím se vlastně zeptám ještě na jednu věc. Jak hodnotíš tu situaci, kdy vlastně poprvé po těch 22 letech vlastně je to reálně možnost, nebo zaznívají hlasy, že to je vlastně možný, že by mohla být vlastně, řekněme, levicová vláda, ale ve které by byly angažovaní vlastně komunisti? No, já jsem jako v mnoha hledech bytostní optimista, ale to by mě asi vedlo v trudu, myslím. Tak to jsme minimálně dva v týdnu, myslím, že si nám bude víc. Já tomu nějak jako podvědomně pořád nechci uvěřit, což může být nalhávání teda. Jako věkový průměr straníků je, myslím, že 74 let, což dává jistou naději. Říkám to se vší odpovědností. Ještě nedávno měli 100 000, teď mají asi 55 000 lidí. To znamená, že ten... Pak tě samozřejmě ten záznam tě necháme autorizovat potom. To mě nevadí. Já jsem neřekl, že mají umřít, já jsem řekl, že se to děje. A akorát je samozřejmě otázka, jak to bude s voliči a s tou mladší generací, jestli bude schopná jakoby rozeznávat, že tohle to není ta alternativa. No mě v souvislosti s tímhle s tím připravil strašně zajímavé a silný médium vlastně ty reální příběhy, jo? Protože jak jsi to říkal, tady prostě opravdu mezi náma žijou lidi, kteří strávili v tom lágru 10, 11 mraky let. To, jak si vlastně říkám, že to mě to připadá jako osobní, možný, potenciální osobní selhání té současné generace, která to vlastně může jako většinou rozhodnout. No, takže mi to připadá. Mě jakoby zaujalo, že to má samozřejmě generačně, já jsem byl na nějaké podobné debatě, kdyby byly teda lidi mladší než vy. A tam byl vlastně takový mladý kluk, který říkal, že jako se mu ty komunisti líbí a že by to volil. A já jsem tak na něj podíval
a že jsem se jakoby dostihnul do jeho... Ne. Já se netvářím nikdy zle. A jenom jsem se podíval, pak jsem mu to i řekl, že jako jestli vzpomenu, já když jsem byl dítě, jakoby za bolševika, a jak by furt strhávali cokoliv, jsem měl prostě jenom nějakou značku, cítit, jak to ze mě furt strhávali a zvali si ty rodiče a tak dále. Teď jsem koukal na něco, mám na sobě, tak jsem se mu snažil popsat, že co by ho potkalo, a on byl strašně překvapený. A pak jsem si vzpomněl, jednou jsem dělal rozhovor s panem Ceplem, bohužel, který už než je bývalým ústavním soudcem, a ten přesně říkal, že tam je nutné jakoby v uvozovkách zapomenout na ty velké řeči o svobodě a tak dále, ale ukazovat na těchto těch drobnostech, co to znamenalo, jakoby ten komunismus. A já myslím, že to bude třeba, protože mě fascinuje, jak ta společnost je schopná zapomínat. Já jsem teď viděl fotku, byla taková výstava o normalizaci, a tam byla jenom fotka děvčat, které maturovaly. A jenom to, co jako měli na sobě, protože nic jiného nebylo, jak se tváří, jak to všechno bylo šedivý, podle mě vypovídalo o té době strašně moc. Jo. Takže já si vždycky říkám, jak je možné, že to někdo jako furt se zpátky. No. Přemýšlím, jestli jsou tady vlastně nějaký takový silnější jakoby pozitivní proudy, který skutečně jakoby nastavou, teda řekněme zrcadlo, dávají ale řešení, nějaké směřování. Máš pocit, že tu jsou nějaké třeba osobnosti, které někam tu společnost jako směřujou, které nastavují nějaký horizonty? Bych dobře říct, že těch skeptiků je tak 85%, jo, což můžeme svědčit, podle mě. Což je taky jakoby trochu náš problém. Já myslím, že tady jsou jako je lidi docela dost, možná, kteří se snaží hledat ty odpovědi, ale vůbec to není snadné. Protože samozřejmě v mnoha ohledech jakoby ty problémy jsou poměrně razantní a jakoby nabídnout okamžitě nějaký scénář prostě nejde. Nehledě na to, že dneska je ta společnost hodně emotivní. A já to jakoby vnímám i na sobě, že když člověk jako zachovává trochu klidu, tak se najednou paradoxně to stane terčem skoro víc než ty, kteří něco dělají špatně, protože jako najednou jako, že to podceňuje, nebo že to hájí, nebo tak. Znamená, že spousta lidí, kteří by se třeba účastnili té debaty, tak se radši uzavřou někde ve svém badatelském, nějaké badatelské kanceláři a nevěnují si té veřejné debaty, což mi přijde škoda. My máme dost málo těch veřejných intelektuálů, bohužel. Měl bys nějaký recept, jak tohle změnit, jak tu veřejnou debatu prostě rozšířit, zlepšit, zkvalitnit? No jenom se nebát. Jako, to je totiž otázka, jestli ty jsi to říkal, jako občas to člověk schytává z obou stran a někdy tedy opravdu jako zůstal, tak jako mě to jedno. A myslím, že ta společnost by si měla říct, že jim je to jedno. Jako my žijeme vlastně ve strašně luxusní době na rozdíl od toho komunismu. Mě nikdo nezavírá, nikdo mě nemlátí. Jako čeho se vlastně bát? Jako že mě někdo bude nadávat? No tak to je docela ještě luxusní problém. To je, já myslím, že jako v tomhletom jako trochu se jako otřepat, nebát se jako se ozvat, když se má, já myslím, že pak to půjde. Tady je totiž největší problém, že ta společnost je pořád atomizovaná a že spousta těch lidí má pocit, že je na to sama. To myslím, že je nutné jako nějakým způsobem najít cestu, jak tu společnost propojovat. A otázka, jestli to ale není tak trochu vlastně jako fakt, že se že to není jako trend, že se ta společnost jakoby postupně prostě atomizuje víc a víc. Že nějaký takový trochu tradiční instituce společenský, jako spolky a takové věci, rodiny se prostě rozpadají. Já myslím, že se spolky, no rodiny nevím, no možná rodiny, jo, ale spolky myslím, že tak úplně ne, ale trend je takový, jaký ho nastavíme. Proto jsem liberál. Já vidím svůj úkol, mě nezajímá, jestli ty to děláš dobře nebo ne. Já to dělám skvěle. Já vidím svůj úkol. Ty taky. Takže jakoby, já si myslím, že vždycky to, když to řekne každý z nás, tak to půjde. Takže pak se dá s tím trendem v vozovkách udělat jakoby cokoliv. A co samozřejmě zní trochu idealistické, ale jako rozumím, jak to myslím. A já myslím, že potom, a ten optimismus jako není asi jakoby úplně marný, jako třeba ten scouting je přeci jedna z těch organizací, která propojuje tu společnost. Že? Je spousta, respekt je svým způsobem, médium teď propojuje nějakou část společnosti. Takže já myslím, že se to pořád děje a nejsme na tom hůř, než jsme byli. Tohle, na co ty narážíš, mi zase připravil jako velice zajímavý téma. Respekt existuje 22 let, je to tak, sahá už vlastně sáhají před revoluci, podle mě nějakou svou tradicí, scouting je tu 100 let. Na což můžeme být oba dva jako scouti hrdý. 100 plus 22 let. A vzhledem k tomu, že všichni jsme tady čtenáři Respektu, takže se ta radost násobí. Bavíme se to, mě připadá zajímavé to téma té tradice vlastně, jako
Kdy ta tradice vlastně může být něco, co je velice přínosné a kde je na překážku podle tebe? No, jako liberál bych měl odmítat jakoukoliv tradici, ale tak to ne, to naopak. A myslím, že to můžeme stáhnout i třeba k tomu scoutingu. Prostě. No určitě. Já myslím, že když je ta tradice dobrá, tak je samozřejmě dobrá. Ne, ono je to... Taková tautologie. Já to cítím u toho respektu, tam jakoby začnu. Jako mi samozřejmě těší, že se teď tomu respektu daří a tak dále. Ale prostě já vím, že to je do obrovské míry zásluha mých předchůdců. Protože jako to se nebuduje snadno, jako aby měla byla ta nějaká druhá. A jako bez přezrané skromnosti, jestli v respektu od roku 2002, 3? 97. 97, dokud jsem to špatně nastudoval. Ale šéfredaktor si 3 roky, 4? 3,5. 3,5. Detailu jsem se tolik nevěnoval. No to nevadí, to ani já nevím pořádně. Ale to je jakoby jedno, jo. Tam je prostě ta kvalita, a ta snaha, ta úplně ta maximální snaha, to mě úplně fascinovalo, vlastně, když jsme na tom byli úplně nejhůř a bylo tam strašně málo lidí, tak pořád, jako, že jdeme za tím, aby to bylo co nejlepší. A to se střádá, v tom je tom jakoby bonus. A u scoutingu je to podobně, že to je, ta historie je prostě impozantní, kdyby jsme brali třeba jenom český kontext. A je to něco, co vlastně jakoby vyráží dech, kolik lidí z toho scoutingu dokázalo to, co dokázalo a projevilo odvahu, jakou projevilo. A myslím si, že to je přesně něco, co asi i každý z nás tady ví a nějak to podvědomě cítí, což to podvědomí je možná vůbec nejdůležitější. A díky tomu spousta věcí se nemusí vyslovovat. A můžu říct, že 80%, abych to počítal, jako ať už aktivních nebo bývalých scoutů, které jsem poznal v různých sférách, se prostě chovalo jako scout. Samozřejmě bohužel těch 20%, někteří jsou teda jako ostuda, tak to se děje v každé společnosti. Ale ta proporce je neuvěřitelná. Jo. A já jsem jako vždycky, když jsem se jako s někým takovým setkal, tak jsem si říkal, že to je opravdu pozoruhodný, co se tomu scoutingu v tomto ohledu podařilo. A tady je úplně jasně vidět, jak ta jakoby, tradice funguje. A těchto těch případů, jakoby těch pozitivních, bychom našli celou řadu. Scouting je teď v nějakém bodu, kdy slavíme 100 let. Máš ty pocit jako člověk, který samozřejmě scoutingem prošel, je s ním v kontaktu a mám pocit, že se k němu jako hlásí často a rád. Máš, co bys jakoby vypíchnul na ty momenty z té scoutské tradice, z té scoutské historie, na čem ten scouting v tomhle okamžiku by vlastně měl jako trvat a mělo by to provázet jako dál? No, já myslím, že vlastně na těch primárně těch charakterových věcech si myslím, protože samozřejmě tak já jsem jako vždycky strašně měl rád, že člověk jezdil ven a zažíval spoustu věcí, které by jako jinak nezažil, ale mě právě jako, nevím, jestli to je nějaká úchylka, ale vlastně mi to tak jako trochu jako přišlo vlastně fascinující, že jsou tam lidi, kteří si řeknou, že chtějí žít podle nějakých pravidel, které navíc nejsou jako takový ty direktivní pravidla, takový ty umělý, jako kdyby to bylo nějaké ty polovojenské organizace nebo něco takového, ale je to prostě něco, že se nějak chci chovat. A já myslím, že v tomto ohledu si myslím, že to je to, co jakoby funguje. Já jsem spoustu věcí samozřejmě opustil, kdyby někdo někdy přinesl nahrávku, nedej bože, mýho telefonu nebo z domácnosti, jak mluvím. Mluvíš prostě. Strašně. Tak říkat, to by byl konec, protože nikde, na veřejnosti nikdy nemluvím si prostě. Což by samozřejmě by se mohl říkat, jak se říká, že něco hraju na venek a jinak to. A spoustu věcí, jako to, ale jako myslím, že jakoby ty základní nějaký pravidla si myslím, že jsou pro mě jakoby pořádaný. A jakoby jsou zajímavý. A navíc si právě člověk říká, jakož to dokázali ty přede mnou, tak bych to měl dokázat nějakým způsobem já. A v tomhle si myslím, že to je to, co, na co by se měl jakoby ten scouting odkazovat pořád. To znamená ta služba. Pozovka, jako služba prostě ty společnosti, která má strašně moc jakoby různých podob a mně přijde, že to pořád funguje. A navíc to mě právě jakoby zaujalo, že já jsem nikdy neměl pocit jako takový ten slušňáček, jako ani skoro nedejchá, stojí furt v rohu a čeká na úkol. Ne, mi to přišlo tak jako zvláštně životný, jo, že vůbec, a to mi přijde jakoby příjemný na tom, jo, že jsem prostě takový chtěl být a nebylo to, že mě tak někdo nutil být.
To zní hrozně knižně a rozumí. No, jako s tím souvisí vlastně nějaká otázka toho, jak ten scouting se dneska vlastně v té společnosti jeví. Jo? Jakože mám pocit, že scouting by se nejradši jevil jako moderní organizace se stoletou tradicí. Ty se vlastně pohybuješ v tom mediálním světě. Jaký máš pocit vlastně z toho, jak se scouting prezentuje, nebo jak je vnímaný vlastně? Já bych tady použil znova paralelu mezi respektem a scoutingem, protože myslím, že funguje. Respekt. To je, to je, myslím, vidět. Jako, úspěch respektu je daný tím, že se nepodbízí. Je furt stejný, možná má modernější tvář. A já myslím, že u toho scoutingu je to, jako je to podobně. To znamená, nesnažit se jakoby uhýbat, naskočit na nějaký úplně jako trendy, styl, panikařit, že někde jinde je víc lidí. My jsme to zažívali několikrát, jakoby tu otázku, jak je možné, že tomuhle titulu najednou jako vylítává prodej nahoru a my se někde belháme. No akorát, že jako, když člověk trvá na tom a ty čtenáři potom tomu rozumí, tak najednou se ten trend začne jakoby obměňovat. To znamená, já si myslím, že jakoby důvěřovat té podstatě a jenom hledat z logiky věci, což je potřeba, jakoby nějakou modernější cestu, ať už k těm lidem, nebo k tomu, co dělat a tak dále. Takže jako, to si myslím, že vůbec není, jakoby, že by to bylo proti sobě. Jo? To se dá velice dobře pro mě doplňovat. Určitě jo. No, asi, jako, asi chtě nechtě ten junák, nebo ten scouting se určitě dneska prostě vyskytuje a pohybuje v nějakém do jistý míry mediálním prostředí. Jo? Kdyby dokázal se jako definovat nějaký třeba jako principy nebo zásady toho, jak ten junák měl být vlastně, nebo scouting měl být jako prezentovaný. Tohle je těžký. Já, jakoby obecně moje zkušenost je, že cokoliv se nejlépe ukazuje na nějaké nepřipravené chvíli. To znamená, když se prostě něco odehraje a v tu chvilku se někdo zachová správně. To je něco, co vytváří potom jakoby ten obraz. Jo. Protože, což neříkám, že by scouting dělal jakoby nějakou mediální kampaň nebo něco, já myslím, že to vůbec nemá smysl. Že to je potom, je to skoro o každém tom oddíle nebo někde v tom regionu, kde ukáže, že něčím třeba je výjimečný pro tu společnost, v něčem jakoby neocenitelný. To myslím, že funguje líp než cokoliv jiného, protože dneska, když se ptal jako i v souvislosti s těmi médiem a jako dostat se třeba do médií, nebo tak je strašně těžký a podaří se to, když jeden z těch scoutů něco provede, jo, a ne naopak, v drtivý míře, to znamená, na to bych úplně nesázel, teda. Já ještě bych otevřel jednu rovinu, kde cítím tu paralelu mezi tím, o čem jsme se bavili u té novinařiny, u toho respektu a třeba právě jako situací scoutingového junáka. A je to věc, která si myslím, že teď poměrně často přichází na přetřes, a to je otázka vlastně apolitičnosti junáka nebo scoutingu, že to je, že se deklaruje jako apolitický, ale zároveň vlastně mám pocit, že tam je nějaký silný pocit toho, že by se vlastně měl společensky angažovat. Jak rozumíš tomu pojmu apolitičnost? No, jak to říct, co nevíc ve zkratce? No, já myslím, že jakoby tam má být vztah vůči společnosti a ne vůči politice. A podobně je to jako u hledám ty paralely s respektem, to je hrozný. Ale prostě jsou věci, kde třeba aktivismus jako být nemá. Ale jsou chvíle, kde vyjádření čistě občanského názoru, ať už prostě, když jdou neonacisti nebo něco, si myslím, že je něco, co překračuje nějaký hranice, které si člověk má dávat. A tam si myslím, že se potom jakoby má projevit dokonce i ten scouting jakoby v těch rovinách. Jinak samozřejmě já si neumím moc představit, jako, že se řeší důchodová reforma a scouti udělají s ním a řeknou si, jestli pro nebo proti. To je zjednodušený. Divil by se, kolik důchodců je v junáku. Mě opadlo to jako otázka, jestli třeba junák jako organizace, která vlastně ten scouting tady nějakým způsobem řeší, jestli vlastně mám třeba nějaká témata, která trochu asi jsou politická svého druhu, nebo to, jestli který by se vlastně nějakým způsobem vyjadřoval. Máš příklad? Můžou to být podle mě témata jakoby výchovy ve školství a podobně. To jo? Že tam podle mě prostě ten junák představuje určitou asi sílu odborníků, která vlastně k tomu něco říct může. Tak tohle myslím, že je zrovna jako velmi dobrý příklad, kde si myslím, že by to fungovalo a kdyby to dokonce taky být mělo. Protože to je nějaká zkušenost, která je si způsobem neocenitelná. Takže tam úplně jednoznačně. Jo. To je přesně tam, kde je ta sféra,
to samé může být u životního prostředí, že jo. Přesně jako kde je ta sféra té činnosti, tak si myslím, že tam se jakoby vyjadřovat k tomu je jako jedině výhoda, protože pak už tam se předává zkušenost, jo, kterou nikdo třeba mít nemusí, nemusí si něčeho všimnout a ta organizace ji má, takže tam jako jednoznačně. Tak teď už to bude snáze, jestli tam není dobež, tak když tam není dobež, tak určitě. No, tak uvidíme, co se to nějak pustíme a pak budeme říkat, že nám to potvrdili tabere, že to máme dělat. Takže to bude... Já to popřu a vymažu ten návrh. Mluvím si trochu o té zkušenosti. Je něco, co by si vypíš z toho scoutingu, co tobě dal scouting, co vlastně nějakým způsobem se zhodnocuje v tom, co dělá? V tom, co dělám. Že mi to dala samozřejmě strašně moc. Nebo obyla jsem v životě, ne? Třeba ne. Já myslím, že vlastně jakoby v řada těch vnitřních jakoby pravidel, myslím, že se mi celkem daří nelhat a takovýhle věci, což je zrovna u té profesor docela důležitá věc. Takže jako myslím, že v tomto ohledu si myslím, že mě to nějak jakoby formovalo docela zásadně. Já jsem takový v jistý čas takový docela divoký dítě, takže tam se mohlo úplně klidně stát, jako že bych skočil někde jinde. A myslím si, že ten jako scouting mě dokázal, jakoby, jak jsem říkal už předtím, jako takovou přirozenou cestou jako dát nějaké hodnoty, které myslím, mi přišly životaschopný a přijdou mi vlastně doteď. Jo. Takže v tomhle ohledu si myslím, že to formování bylo celkem zásadní. Nehledě na to, kdybych to vral jakoby osobně, samozřejmě, když má člověk, což teď přijde úplně neuvěřitelný, kolik mi bylo a vedl jsem nějakou družinu, to znamená, jako koordinovat nějakou skupinu, na to bene dětí, je byl na lidský úkol. To znamená, že dneska se mi to hodí, že někdy koordinovat ve výběru spektru je taky na lidský úkol. A v celá řada vlastně těch kroků nebo těch momentů měla samozřejmě na mě docela výrazný vliv i vnímání vůbec toho prostředí, role společnosti, role těch nevládních jako různých uskupení a tak. Vydávali jste družinový časopis? My jsme, no to mě tam skoro nenechali psát. Protože já byl družinový, já byl oddílový a to je úplně skandál. Mě nechali tak jako maximálně to kopírovat, což bylo ještě před rokem 89, což dneska už jako nikdo neví, se téměř nesmělo xeroxovat, že jo. Takže tam byl vždycky člověk, který to kontroloval, co tam je, tak nějak to zvláštně procházelo. Asi si moc kritizoval. Je to možný, ale já myslím, že jsem neuměl psát teda moc, ale dělal jsem radši jako školní časopis. Tam jsem byl sám sobě vládcem, takže tam mě nikdo nezakazoval a tam jsem tvořil. Já mám, že jsme tady otevřeli spoustu téma, tam se teďko, je to nějaká otázka z publiku třeba? Mě by zajímalo z tu spolupráce jakého respektu. Mluví o tom, že jako mladí se zapojují do té politiky a že ty politické strany by potřebovaly nějak jako občerstvit a tak. Tak kdyby třeba jako člověk si řekl, dobrý, ještě do toho bouchnout prostě, tak stanu se jako premiérem a všechno to zvíjí. Jako, tak jak na to jíte? Zdá se, že to máme vážného zájemce na místo Petra Nečase. Co bys mu doporučil? Možná, že kdybych to viděl, jak to budu dělat. Ale ne. Já obecně, já bych začal úplně, co nejníž to jde, to znamená od lokální úrovně nějakého zastupitele. Nejlépe samozřejmě od toho se angažovat třeba v nějaké nevládní organizaci, snažit se jakoby něco udělat v městě, kde člověk žije, pak s tím přijít do toho zastupitelstva, což mimochodem je docela zajímavý trend, který už se ukázal v posledních komunálních volbách, že řada těch chtěli třeba jenom hřiště a najednou zjistili, že tím dokáže oslavit lidi a najednou jsou na radnici, tak jít potom tam a potom se snažit jako projít přes sněmovnu až nahoru. Řada českých politiků, myslím, že má problém, že občas začínají právě ze zhora, teda ne rovnou od premiéra, byť Jan Fischer vlastně ukázal, že to jde a zřejmě bude prezident. Takže jakoby, já bych začal spíš tou postupnou cestou a jako zároveň teda rovnou říkám, že to je teda maximálně těžké a že snaží by bylo najít skupinu lidí a jít do těch voleb a oslovit, než jít do už etablované strany a snažit se tam prosadit, protože tady se stal zajímavý trend, strany mají strašně málo straníků, ale my si těm novým ještě navíc brání. To znamená, že se tak jakoby hlídají. Takže jakoby jít jako třeba skrz ODS nebo ČSSD, jako stoupat nahoru, může být jako docela zdlouhavý, jestli vůbec, jakoby proces, jo. Ale zároveň říkám, že každý, kdo to zkusí, tak má můj naprostý obdiv,
protože já bych to nedělal. Nejenom, že mě politika jako cizí v tom o někom rozhodovat, ale je tam i zbabilá část, protože vím, že i kdyby byl sebelepší politik, tak mi to lidi neuvěří. Což je docela krutý teda. Je tam se nějaká další otázka? Jenom dotkli jsme se stále scoutingu a pohledu na budoucnost. Jaký je tvůj pohled, jestli má scouting být masová organizace a nabírat co nejvíc členů, anebo zůstat tak trošku elitářský spolek, kde opravdu ty členové mají nějaký kvalitu? Já myslím, že pokud mluvíme třeba o té masovosti z pohledu třeba dětí, tak tam já bych neváhal ani vteřinu a snažil bych se otevřít maximum lidí, co to jde. Ale, a to já myslím, že ale přirozenou cestou, že tak bude, že pokud jde o ty lidi, kteří to budou posouvat nějakým způsobem dál nebo tvarovat, tak těch bude vždycky vlastně málo. Takže svým způsobem to bude vždycky elitářský, teď to nemyslím v tom zlém slova smyslu, slova, protože vždycky je menší část lidí, kteří se chtějí jakoby angažovat v tvárnosti něčeho. Někdy je to naštěstí, že jo. Ale tady myslím, že bych se toho jakoby nebál. Navíc, když sleduju občas ty děti, jako jak ta nechuť jako chodit ven a tak, jak je obrovská, tak myslím, že díky za každý dítě, který se podaří jako nějak přitáhnout k něčemu jinému, no, než je počítač. Tady ke kontextu tohle z toho, možná jste to zaregistrovali, v poslední době jsme posílali takový výzkum, jmenoval se to Sondy do skautského světa. Možná velká část z toho se s tím setkala. A my jsme vlastně zjistili, že ten scouting je poměrně velice otevřený, protože se ukazuje, že třeba zhruba čtvrtina až pětina vlastně dětí v junáku jsou třeba děti s nějakou specifickou potřebou. No, že prostě jsou to děti nějakým způsobem postižený nebo trpící nějakou chorobou, což jakoby komplikuje třeba to, co by si člověk přesto jako normální člověk podíval, že se vlastně ukazuje, že junák tomu s tomu otevřený určitě nějakým způsobem, určitě způsobem je. Zeptám trochu nekonkrétně, Respekt jako časopis mám strašně rád, ale teď si ho většinou nekupuju. Teď si ho stavuješ do iPadu. Ne, ale protože já tady mám sílu vnitřní a to jsou všude možně takový ty povrchní média, kde zjišťuju, jakože špína je všude a jedna kauza ničí druhou kauzu, ale když tu Respekt, tak tam vnázím k tomu, že ta špína je strašně zažraná, jdete do hloubky. A mě to vytváří jako depresi. Tak ty jsi říkal, že jsi optimista, tak je opravdu v té společnosti jako prostor pro ten optimismus. A jak tomu jako novináři, když máte v té zažrané špíně denní vztah, k tomu přistupujete, to musí být hrozný. Když je to o Rampulovi, jeden týden, druhý týden, třetí týden, nic se nevyní, jenom se to horší. Já to nechápu. No. Jako nejdřív, zrovna nedávno nám psal pán, který říkal, jaká je to škoda, že po přečtení Respektu už nemá depresi, že mi vždycky mýval. Že dřív jako to fakt bylo čistě jako na to se střelit do hlavy, ale já myslím, že to už tak není. A kdybych jako tu depresi asi měl, tak to je právě po jakoby čtení, třeba kdybych koukal na ten internet, kde přesně jedna věc překlapuje druhou. A což je moje samozřejmě subjektivní, velmi subjektivní interpretace. Už z toho důvodu, že my se snažíme téměř vždycky v každém textu jakoby hledat nějaký směr, nějakého východiska. A třeba u kauzy Rampula, tak tam já jsem asi spokojený. Já vlastně jako myslím, že podařilo se něco, čemu bych nikdy nevěřil, že se může podařit. To znamená, že se popíše, jak to funguje, nějaký politik si to všimne, vezme to za své, snaží se s tím něco udělat, najednou se pozve 200 státních zástupců, kteří podepíšou, že už nechtějí pracovat pod Veseckou. Předtím naprosto nemyslitelná věc. Ona jakoby odejde, pak je tam samozřejmě teda jakoby ten Rampula, ale vlastně už se jenom čeká na to, až odejde, jako, protože asi udělali procesní chybu a dokonce byť je to teda jako grázlík, tak pokud je procesní chyba, tak i v tomhle případě se prostě má dodržet ten postup. A já věřím tomu, že odejde úplně. A myslím, že zrovna tam se odehrálo snad nejpozitivnější posun, jaký jsem byl svědkem za těch 15 let své práce, protože jistým produktem je paní Bradáčová, která teď prostě dozoruje případ Rád. Jo. Je to a i řadu jiných jakoby, asi případů. Já tam vidím nějakou emancipaci, která se ještě před 2-3 lety zdála jakoby nemožná. Vím, protože jsem mluvil se spoustu těch lidí, kteří říkali, že duo Grigárek Rampula je prostě neporazitelné. Se na ní nikdo netroufne. A najednou oni se děsí
jakoby o svoje místo. Takže jako v tomhletom, to je přesně to, jak se to jakoby člověk na to bude dívat. Jo. A já jsem v tomhletom optimista a to je vlastně jakoby odpověď na to, co jste říkal. Já vlastně ten optimismus, vlastně ani nevím, proč ve mně jakoby je. Možná je to takový obranný mechanismus, abych mohl dělat to, co dělám. A možná zároveň, jak to člověk vidí, tak jako já vidím ten posun v té společnosti. Prostě mě to nikdo nevezme. Já teď jsem byl na nějaké debatě, kde byl Alexander Mitrofanov a to mě strašně přesvědčilo o tom, jak ta mladší generace jako je hrozná. Jo. A týden na to jsem byl na jiné debatě ve Zlíně nebo kde a znova, jak je ta mladá generace hrozná. Jo. A já tuhle zkušenost třeba vůbec nemám. Jo. A takže jako já možná více všímám nějakých jako jevů, které mě jakoby vedou k nějakému optimismu, ale nikdy jsem neměl pocit, jako že bych procházel tou trudomyslností, nebo že bych měl pocit, že to mám nechat, nebo že mám se odstěhovat a pracovat jinde. Což by možná udělal, kdybych uměl skvěle anglicky, tak by mě bavil jako ten jiný svět té novinářiny, ale jako na mě to, já prostě říkám, že já jsem odpovědný za své pocity, ne ta společnost. Ten scouting, když vzniknul, tak vzniknul jako trend po tom, aby se zlepšila ta společnost. Ne, jakoby hlavně u nás v Čechách to tak bylo, prostě bylo to snávou obrovu té společnosti a ten scouting byl nějaký nástroj pro to. Dneska se zdá, že scouting je jedna z těch nejistých organizací, která je přišlí. Ale mám pocit, že výchova v tom klasickém slova smyslu vlastně není mediální téma, není společenský téma. Když tady pořád objevujeme respekt, tak upřímně ani respektu, jako nenajdu příliš, že by se tomu vlastně někdo věnoval. A to teď nemyslím jakoby témata typu, proč návrat dítěti po hlave. Myslím, že on by dobře to ukázal teď, když tam byl rozhovor s ředitelem SCIA, který tam popisoval jako velmi úplně, jak se vlastním způsobem proměňuje vlastně to, jak se děti učí. Ale proměňuje ten svět dětství je úplně jiný, než bylo v minulosti. A jsou to tak zásadní věci, třeba právě toho mediálního světa, počítačových her a další věci. Ale vlastně téměř nikdo tohle vůbec nereflektuje. Je to jakoby ten, a jak říkám, ani respekt se tomu jako příliš vlastně tam velmi málo věnuje. Proč myslíš, že to tak je? A jestli jako se dá něco dělat, protože tam já třeba vidím úlohu scoutingu tohle téma do té společnosti vnášet, protože je to klíčový téma, zajímá to každého rodiče. A je to něco, co je zásadní pro budoucnost. To já souhlasím. Ono je to, my se tomu snažíme věnovat v nějaký míře, aby to nevypůsobilo jako únavná obsese. To znamená, že potom by se přestalo číst. Mimochodem třeba ten pohlavek, my jsme měli jako úžasný téma o tom, jak jako tvrdá výchova vlastně má být. A nebo jak přísná. A takže jako my se tomu snažíme nějak jako průběžně věnovat, nebo jsme měli texty o tom, jak využívat technologie, což je strašně zajímavý, možná i pro scouting, pro jako výchovu lidí, mladých lidí, ale pravda je, že vlastně jakoby ve chvíli, se použije slovo výchova, hodnoty, jo, tak jako takhle asi vypadají ty média, jo, to znamená, jakože, jako, jo, jasně. To i respekt, jako má mezi ostatníma novináři, nás nemají mnohdy moc rádi, tak si říkají, jo, vy jste takový ty světlonoši, jako, běžte do háje. Takže jako tam je to trochu těžké, jakoby to dostat, ale ono všechno se dá vyprávět nějak jinak, že jo, jako to znamená, a nezanedbatelná část, co byste řekl úplně přesně, je, že to zajímá každýho rodiče. A to není malá čtenářská obec. Jo. To znamená, jakože, že spousta těch věcí se dá, jakoby, by mohla být zajímavá i pro ta jiná média, a občas to děje. Jo. Třeba myslím, když se zmínil tu výchovu těch dětí s těma technologiemi, tak dva týdny na to téměř úplně to sam měl reflex. To znamená, že ono se to jakoby ovlivňuje nějak, jakoby rozšiřuje. A že to mě samozřejmě líp. Tam jde jenom o to, jako, jak se to podá a jak jakoby, třeba na něco ta média upozornit, kde je to, jako to není úplně snadný, protože tam mnohdy to musí být spíš přes příběh nebo něco, nějakou živost. Nezačínat jako slovem hodnoty nebo výchova, jo, což je mnohdy těžký. Ale pravda je, že těch témat tady zase tak úplně moc jako se v těch médiích neobjevuje, jak by se mělo. Ono je to trochu daný tím, že u nás jakoby hodně část toho tisku je jakoby velmi politizovaná, což je bohužel
tím je trochu nudnější, že jo, než by si člověk měl chuť jakoby číst. Ale bohužel to je takový trend, no. Koho volit? Jako třeba stranu nebo jednotlivýho zástupce? Kde si třeba získat informace k tomu, jakou stranu volit a jak si vytvořit názor? Protože nemůžu jít prostě a zeptat se třeba někoho na ulici, prosím vás, koho bych tak měl volit? Jak byste to viděli? No, ono je to je souběh jakoby víc věcí, ono samozřejmě hodně záleží na tom, ideálně si říct, co je třeba pro vás téma. Jo, jestli si řeknete, že já nevím, pro vás je primárně důležitý životní prostředí nebo vztah ke kultuře nebo ke vzdělání, tak prostě říct si jako tak a sledovat průběžně, to prostě jinak nejde. Jak se ty strany chovaly jako v průběhu těch 4 let. Samozřejmě máte možnost ideálně si prostě definovat svoji otázku, která vás zajímá a kontaktovat si toho poslance, tu stranu, jak by řešila to, co vás zajímá. A pak musíte doufat, že to splní, ale což není vždycky jako tak pravda, ale jako vychází z nějaký zkušenosti. Akorát, že jakoby ta výhoda i nevýhoda jakoby toho otevřeného demokratického nějakého pluralitního systému je, že vlastně on po nás po všech, což není jednoduchý, je vlastně jako permanentní zájem. Jo? A to všichni víme, že máme svých starostí dost a ještě se zajímá to něco, co se děje. Ale jako pokud to člověk aspoň trochu nesleduje, tak vlastně ztrácí tu možnost se potom orientovat. Ale samozřejmě jsou teda média, je spousta, přibývá nevládních organizací, které monitorují hlasování, chování politiků, dávají to na webové stránky, že i z toho se třeba dá nějakým způsobem jakoby orientovat, ale vždycky úplně nejlepší je vzít si ty konkrétní příklady, které vás zajímají a podle toho jako posuzovat, jak se ty politici chovali nebo budou chovat. Dobře, děkuji. Myslím, že to byla taková hezká tečka za dnešním večerem. My ti moc děkujeme. Jsme dvakrát, ale bylo teď to máš říct ty právě. My moc děkujeme, že jsi mezi nás přišel, my jsme si tady připravili pro takový dárek. Speciální, novinářský. Prosím, kamera by ho zabrala. Dokážu přibližit, to máš od nás. Je, ty krásný, děkuju. A ještě je na tom napsané skautské století, abyste viděli, že to poskytlo to otiskové distribuční centrum Vináka. Tamhle kvůli řediteli, kde dáme sedí. A mám na tebe takovou prozbu, jestli by s tím perem mohl Ronu tady podepsat jeden plagát skautského století, protože my až tady ten pořád s tebou nějakým způsobem budeme publikovat, tak spolu s ním publikujeme nějakou soutěž a výherce té soutěže by dostal od nás plagát s tím vlastním podpisem. Pokud to není proti mysli teda. No není, jestli to je výhra, teda to je to je vysouvací nebo rolovací? Myslím, že prostě za ním musíš pořádně zabrat. Nerozmažeš si to. Myslím, že ne, že to je taková to... A jménem nebo no trošku? Klidně připoj přes dívku. Pokud byste chtěli plakát skautského století s vlastnoručním podpisem Erika Taberiho, tak buď můžete vyhrát v té soutěži, anebo tady naše skvělá Terka, která celý tenhle večer měla na starosti, tak nějaké ty plakáty má, tak vám třeba nějaký dá. Má i nějaké letáčky a placky, budeme rádi, když prostě je budete rozdávat a nosit. Já moc děkuju, že jste dneska přišli. Věřím, že dnešní večer ještě nekončí, že tady nějakou chvíli pobudeme, budeme si povídat. Věřím, že třeba Erik tady s námi ještě chviličku zůstane. Rád bych vás v tuhle chvíli rovnou pozval na další pokračování tady toho našeho cyklu Skautská vize, který se odehraje 13.6. A hostem bude Marek Orkovácha, možná ho někteří znáte, je to kněz a zároveň biolog, myslím, že se velice zajímavým způsobem vyjadřuje k tématu propojení křesťanství, evoluce a podobných témat. Píše do respektu, jak mi tady Erik napovídá. Takže na to se můžete těšit, opakuju, 13.6. Vzhledem k tomu počtu, kolik lidí přišlo dneska, tak budeme přemýšlet o tom, jestli to neuskutečníme jinde, ale pokud se neobjeví nějaká jiná zpráva, tak by se to uskutečnilo opět tady. Věříme, že se tady opět uvidíme v hojném počtu. Tak doufáme, že vymění tu výzdobu až No, já jsem dlouho... To tady nebylo. Ale já si myslím, že to má... Jsi říkal, že to má být ta moderní tvář skautingu. Myslím, že to má parametry umění a bohužel ty naše plakáty jsou menší, takže jsme to nestihli přelepit všechno. Ne? Pokud by vás zajímalo cokoliv k projektu Skautské století, tak to najdete na www.skautskestoletí.cz nebo na Facebooku, staňte se fanoušky Skautského století, budeme rádi.
A pokud byste měli pro nás jakékoliv doporučení, ať už se to týká skautského století nebo tohle cyklu Skautská vize, tak nám určitě neváhejte napsat na skautskestoletí@scout.cz. Já se těším, až ten pořad bude zpracovaný a pode mnou poběží ten titulek, právě si nás to úplně představuju. Takže se mějte hezky, určitě tady ještě s námi pobuďte, dejte si něco k pití a budeme si povídat dál. Mějte se hezky.